více než půl roce zpátky na palubovce v herním zápase. Dnes jsme porazili 3-0 celek, který se rozhodně netají zlatými úspěchy, zlatou medailí, ambicemi na ní Prahu. Jak zápas hodnotí blokář Honza Pražák? Tak já si myslím, že se nám povedl hodně dobře vstup do zápasu. Myslím si, že celý zápas nám pomáhal hodně servis, když jsme byli agresivnější jak na servisu, tak hlavně potom třeba i při jejich servisu na našem útoku. Takže si myslím, že jsme jako celkově byli agresivnější a to dneska rozhodlo podle mě. Víc jsme si zatím šli. Honzo, jak se vám hrálo po té dlouhé pauze? Přece jenom i v takto těžké době přišlo poměrně dost do diváků, ta atmosféra si myslím, že se vám musela líbit. No tak já jsem strašně rád, že přišlo tolik diváků, protože myslím si, že to nikdo z nás nečekal, že tady budou muset sedět hodinu a půl v rouškách, takže vůbec někdo přijde, ale jsem za to strašně rád. Fanoušci byli úžasní a nám se hrálo super. My jsme neměli co ztratit, takže to bylo úplně fajn. Honzo, trošku improvizovaná, řekněme, sestava, zraněný Pepa, zraněný Dan Římal, přesto ale i v této sestavě jste se s tím vypořádali dobře, navíc ještě Kuba Janečka, vlastně novej hráč na bloku. No tak já si myslím, že i ta obměněná sestava, že nám to trošku pomohlo, že vlastně jsme neměli co ztratit, že na nás nebyl takovej tlak, hráli jsme celkem uvolněně, prostě buď to vyjde, nebo to nevyjde. A jsem za to strašně rád, že jsme vyhráli. Honzo, díky moc za rozhovor a gratulace. Díky. Tak senzační vstup do sezóny hodnotí také trenér Ondra Marek. Ondro, jak ty jsi viděl dnešní utkání? Já jsem to osobně moc nepředpokládal. Ty vstupy do sezóny nám moc nevycházejí, ale máme Pepu zraněnýho a museli jsme bohužel nahradit i Daníka Římala, takže já jsem spokojený s tím utkáním a jsem rád, že jsme to zvládli a Líca a hlavně Vítě Jakubec odvedli perfektní utkání dneska. Ondro, jak právě ty hodnotíš výkony těch kluků, kteří dneska hráli někteří poprvé dokonce takhle v základní sestavě, ať už Vítě Jakubec nebo Adam Provazník, který už nějaké zkušenosti má, ale i třeba nová posila Kuba Janečka? No hlavně jsme hráli s chutí. Hráli jsme s chutí a myslím si, že Praha byla dneska favorit a já jsem rád, že jsme to zvládli, dobře jsme podávali, dokonce jsme dokázali odbránit některý klíčový hráče Prahy a já musím klukům jenom poděkovat. No já doufám, že nás už neposílí nějaké zranění a že budeme pracovat. Je vidět, že pracujeme a že pracujeme dobře a že tam můžeme zapojit další hráče. Máme spoustu mladíků, takže doufám, že vidí před sebou tu cestu, která se jim naskytá a samozřejmě připravíme se na další zápas, protože ta liga bude strašně vyrovnaná, si myslím, a bude taky rozhodovat, kdo bude líp připravený, jo? Protože COVID může doběhnout každýho a musíme pracovat dál. Ondro, díky moc za rozhovor. Díky.